absolutního rachotu z nebe. Ježíš je náš pán. Světlo, haleluja! Dobrý den, věříte v Ježíše? Věříte v Ježíše? Věříte? Chce navštívit náš koncert a... Bůh s váma, haleluja. Není nic skvělejšího, než milovat tě. Než milovat tě, věřím a miluju a miluju a věřím a onanuju, kdykoliv, kdy sněží a strašně moc tě potřebuju, až mi z toho mrdá. Mrdá mi v hlavě, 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 mrdá mi v hlavě. Debaty o sexu. Přivážu na sebe 5 kilo sem textu. Ježíš je nejvíc, Ježíš je Bůh. Ježíše dýchám, Ježíš můj vzduch. Ježíš mě píchá, píchá mě do hlavy a píchá mě do hlavy, až mi z toho mrdá. Mrdá mi v hlavě, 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 mrdá mi v hlavě. Ježíš, co se tak Ježíš, něco miluješ, tak tomu věříš. Neznáš odpovědi, tu pan Ježíš, neznáš otázku, no tak jsi kretén. Ježíškovi přála bych si Ježíška. A proč? Proč? Protože Boží království vaří! Boží království vaří! Protože Boží království se nesnaží, to naplno vaří, to smaží, to jede dopředu, to jede nahoru, to strhává zástupy, to svolává a dělá zázraky! Boží království dává svobodu, dává haleluja, všechno do pochovu a nic nenechá